Biač. Čau. Jsme v práci. Neřídíme tramvaj, sedíme v kabině tramvaj a sledujeme brzdy. První 1-3 zase. 1-3. Je to pořád stejný, blbnoto. Je to špatné, vybouráme se. Ne, naštěstí fakt, že ne. Hrozná sranda koukat na ty lidi, co se dobývají na tu tramvaj, když jedeme manipulační zavodí, nemůžu nastoupit. Mám úplně sexy oblečení, koukejte na to normálně. Tady. Jo. Co jsem to chtěl říct ještě? Jestli jsem točit s tím Knifeusem, nic nebude. Ostatní videa nevím, jak budou. Mohly by nějaký být, tím pádem dneska můžu natočit možná. Jestli nepůjdu tady s tím chvilem do kina, to ještě nevím. OK. Já nevím, co říct, co? Jenom jsem využil úžasný příležitosti, že jsem prostě tady. Ty tady jedeme s vámi v kabince, no. Takový, máte, víte, autobusáci, já to, že si takhle tím... Pozor, na brzdy. Jo. On tady pracuje za mě a tady budu se ulivat natáčet. Dobrý. Autobusáci, takhle točí s tím volantem a u toho poskakuju na ty židly, tak to mám taky takhle odpružené. Aha. Když mi budeš točit brdy. Deadass! OK, tady to je teda z toho asi všechno, já jsem úplně zarostlý, já už si chtěl něco dělat. A ty taky. No jasně no. OK. Je to tam ještě asi ty jo. Uprav se, OK. Takže teď se strapnil před 500 euro, já nevím kolika lidma. To nevadí. To je jedno. OK, takže my se vám loučíme zatím.